Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa a tohle je video zprávičky. Je to teda první díl a můžeme jít na to. Jako první zprávička je, že 29. dubna pojedu na youtubering. No a jelikož nevíte, jak vypadám, tak jsem si řekla, že si na tričko nebo prostě někam na kšiltovku na hlavu si nápím modrý třpitivý papírek a podle toho mě poznáte, protože svůj obličej bych nechtěla ukazovat, nebo aspoň ne teďka, třeba za pár měsíců, za pár roků, co vy víte, ale jednou hodlám ukázat svůj obličej, to je jisté. Ale nechci, aby všichni viděli, jak vypadá můj obličej a jak vypadám celkově. Takže ti, co pojedou na youtubering, hurá! A co nepojedou na youtubering, tak mě uvidíte za pár let, roků, měsíců. Takže tak. Teď si nejsem jistá, za jak dlouho bude ten matek, ale řekla jsem si, abyste svým mamkám mohli něco připravit, takže natočím video 2. Takže to je taky taková zprávička a ukážu vám, co si spolu vyrobíme. První bude, když takové vaření, a kdybyste si to chtěli už připravit předem, tak abyste věděli, budeme potřebovat máslové sušenky, ovoce, jako jsou třeba jahody a borůvky, smetanu ke šlehání a smetanu s zakysanou smetanou. To budou potřebné jídlo, které budeme potřebovat na vlastně vyrábění takového koktejlu poháru. A tak si vyrobíme takové přáníčko, ale to přáníčko je jaksi moc velké, takže já vám ukážu až v tom videu, kde ho budeme vlastně vyrábět. Jako další zprávička je, že za 2 týdny si myslím, za 2 týdny asi nějak tak, natočím další petek s dalším zvířátkem a to bude další pejsek a je to teda bradorský retriever a jmenuje se Buddy. Takže tak. Jako další zprávička je, že natočím film, vlastně bude to film a víc vám toho nepovím, řeknu vám, jak se to bude jmenovat. A bude se teda jmenovat Přání ses, no spíš. Ještě se nejsem jistá, řeknu vám 2 jména a vy odhlasujete, jestli chcete to jméno nebo to jméno. Přání si můžeš splnit, anebo vlastně každé přání se může splnit. Řekla bych za mě pro to druhé spíš. Jako další je, že budu natáčet vlastně další díl do Vampires Life. Neptejte se mě, proč jsem to napsala anglicky. To je prostě jedno, prostě běží život. Vampires Life. No a tohle by bylo všechno pro dnešní zprávičky. Mějte se krásně a čau.